Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Jako my Hare Krishna vstáváme před 16:00 ráno, abychom využili té ranní periody, které příznivá pro duchovní život. Poté, co vstaneme, první, co uděláme, je, že si dáme studenou sprchu, abychom osvěžili jak tělo, tak mysl, oblečeme se do čistých šatů. A v těchto čistých šatů jdeme do chrámové místnosti, kde potom máme celý duchovní program, který trvá až vlastně do snídaně, což je asi kolem 8:30. Vstáváme brzo, protože ve vedách je popsaný, že každá část toho dne je v určitý kvalitě a ráno je v kvalitě dobra, protože právě nikdo nic po vás nechce, máte klidnou mysl, že jo, když ráno stanete, nemáte tolik myšlenek jako přes den a i celkově příroda je klidná, město je klidný, takže můžete se koncentrovat víc na to, co potřebujete, ať je to meditace, jako v našem případě, zpívání duchovních písní a tak dál. Ale i pokud chcete něco vymyslet, tak je to v tuhle tu dobu úplně nejlepší. Cílem vlastně nebo podstatou hnutí Hare Krishna je obnovit náš vztah, který jsme ztratili s Kršnou. Protože my jako duše jsme nedílné části Boha. A Bůh je svrchovaným celkem a duše jsou nedílné části tohoto svrchovaného celku. A abychom mohli být skutečně šťastní, tak musíme být v kontaktu s naším původním zdrojem, s tím svrchovaným celkem, s naším domovem. Stejně jako ryba nemůže být šťastná na souši, pokud tu vyndáte z jejího přirozeného prostředí z vody. Tak stejným způsobem duše nemůže být šťastná jenom uspokováním tělesných potřeb, protože to je stejné, jako když lijeme do auta benzín, olej, čistíme ho, staráme se o něj, tak pokud nedáme najíst řidiči, tak to nebude fungovat dlouho. Pán byl spokojen s jeho modlitbou a udělal mu planetu jménem Druva, kterou uctívají velcí mudrci žijící jak výše, tak níže, než je tato planeta. Je to vlastně jedno z nejstarších náboženství na světě, původní, a všechno je řečeno ve Védách. Z těchto textů i my vycházíme a nějakým způsobem se snažíme žít život takový, aby byl přirozený. To znamená v souladu s Bohem, v souladu s přírodou, naslouchat tomu, co Bůh chce, co nám říká v tady těch svatých textech ve Védách, no a koncipovat svůj život tak, abychom taky mohli být šťastní tady a zároveň se koukáme na vyšší podstatu. To znamená, že náš život není určený k tomu, abychom tady byli šťastní, ale abychom viděli to štěstí taky v duchovní podstatě a snažili se tam dospět. No. Já jsem začal s tímto procesem na střední škole, kdy jsem studoval lesnickou školu a předtím, než jsem se dostal k vědomí Kršny, tak jsem chtěl být dobrým studentem a chtěl jsem se dobře učit, takže jsem se dostal s kamarádem k různým knihám o tom, jak funguje lidský mozek, jak funguje podvědomí, jak si dobře pamatovat věci, učit se věci a tak dále. No a s tím, jak člověk vcházel hlouběji do tohoto tématu, tak postupně narážel na knihy o podvědomí, o meditacích, o józe. A v tu chvíli jsem si ještě říkal, yoga to jsou blázni, si to dělají jogu, se tam kroutí a meditujou, to tomu nevěřím. Ale jako jestli z toho něco funguje, tak použiju jenom to, co potřebuju, proto abych se dobře učil a víc ne. No ale postupně, když jsem zacházel víc do hloubky, tak jsem zjišťoval, že ty věci opravdu fungují, že to v sobě něco má. A četli jsme různé knihy, které jsme si půjčovali v knihovně, až jsem narazil na knihy Bhaktivedanta Svámího Prabhupády, který je zakladatelem tohoto hnutí, a které mě uchvátily svojí jednoduchostí, přímočarostí, zdravým selským rozumem a hloubkou toho vysvětlení. Ti žijou bez ničeho, nic nevlastní, dávají lidem literaturu nebo nějaké naše dobroty, které vyrábíme na farmě, a tímhle způsobem můžou získat nějaké prostředky právě proto, aby mohli fungovat v tomhletom světě, který je založen na určitých zásadách, principech a pravidlech. A my, kteří chceme mít rodinu, děti, nějaké zázemí, které je k tomu potřeba,
tak přemýšlíme, jakým způsobem se uživit tak, abychom mohli žít náš životní styl a zároveň fungovat v tomhle světě. No. Máme každý během dne své povinnosti, někdo chodí distribuovat knihy do města, a někdo vaří, potom když jsme třeba u nás na farmě, tak se věnujeme činnostem na poli a tak dále. Každý má svoji službu, své povinnosti a večer potom se zase scházíme. Kazatelské aktivity jako činnosti, kterými provádí, to znamená distribuce knih o Bohu, že jo, o duchovních námětech, distribuce prasádám duchovního jídla, tak to je vlastně, to jsou činnosti, kterými když my se zabýváme, tak to přirozeně těší Kršnu, takže to přináší i prostředky k tomu, bychom to mohli dělat. To znamená, že v podstatě ty lidé, kterými potkáme na ulici, vezmou si knihu, tak jsou inspirováni a vlastně tím, co my děláme, a přirozeně vlastně přispějí třeba na tisk této literatury nebo prostě na naše činnosti. To znamená, že z tohohle toho v podstatě z těch dobrovolných příspěvků, tak v podstatě je možný žít velice jednoduše a zároveň prostě v nějakých určitých prostorách. Hare Krishna. Snažíme se jakoby brát inspiraci hlavně ve védské kuchyni, protože pořád vycházíme z védských textů, takže i kuchyně je tradiční, která umožňuje člověku žít bez masa a jeho produktů, ryb a vajec, tak, aby byl plnohodnotně zdravý a silný člověk, který vlastně má dostatečnou inteligenci i tělesnou sílu pro to, aby mohl fungovat duchovně i materiálně. Třeba farma, u nás farmáři tvrdě pracují a jsou vegetariáni a nemají problém. Mají zdravý, silný těla a zdraví děti, které třeba už 20 let žijí bez masa a tak dále. Takže tady na tom může být vidět, že opravdu vegetariánství je zdravý styl života a není problém v tom, že by tam nebyly hodnoty, které člověk potřebuje k žití. Musí akorát člověk vidět, co má jíst, no, to je jednoduché. Mléko, mléčné výrobky, obiloviny, luštěniny, ovoce, zelenina, ořechy. To stačí neskutečně. V rámci hnutí Hare Krishna ty barvy ve skutečnosti označují, kde ta osoba se nachází, v jakým společenském postavení. To znamená, když je to osoba, která má šafránový oděv nebo oranžový, tak to je osoba, která žije v brahmačary ashramu, nebo která se věnuje hlavně duchovním aktivitám, studiu, kazatelským aktivitám, činnostem, jo, studuje, žije v chrámu. Kdežto, když má třeba, tady mají mější třeba bílou barvu, tak to jsou osoby, které se buď připravují na život v chrámu, které teď žijou s náma, anebo to jsou osoby, které už mají manželku a žijou prostě odděleně, mají svoji domácnost. V rámci védské kultury a života tradičního jsou dána určitá pravidla. To znamená, ať už je to čistota, hygiena, tak my na tyto věci jako dbáme. A například ruce používáme určitým způsobem, levou ruku nepoužíváme na čisté věci, pravou ruku používáme pouze na čisté věci. To znamená, že jíme pouze pravou rukou, nikoliv levou. Nestrkáme si ruce do úst, do očí, do nosu a tak dále. Když to uděláme, tak třeba opláchneme, aby jsme zachovávali tu čistotu. To jsou hygienická pravidla, která jsou dávají zdravý rozum, ale běžně člověk, který není disciplinovaný a trénovaný, tak to dělá podvědomě, aniž by si toho byl vědom. Jo, nešaháme si na nohy, rozlišujeme, co je čisté a co je nečisté. Jo, když třeba pijeme, tak se nedotýkáme toho poháru, protože jakmile se slinama dotkneme toho poháru, tak vlastně ten pohár je tím znečištěný a potřeba ho umýt. Praktické je se napít z vrchu a potom i více lidí může pít ze stejného poháru a nepřenáší se žádná infekce, žádné nečistoty a tak dále. Takže my při všech našich aktivitách klademe velký důraz na čistotu, proto nosíme třeba holé hlavy, protože to zachovává, umožňuje člověku být čistý. Jo, ráno se sprchujeme hned, jak vstaneme, protože to člověku pomáhá být čistý. A vnější čistota potom nás kultivuje vnitřní čistotu. Je daleko snadnější být vnitřně čistý ve své mysli, ve svých myšlenkách, ve své meditaci, když jsme vnitřně čistí. Hare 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 Hare
My musíme vyživovat naše duševní potřeby a toho děláme hlavně prostřednictvím zpívání Hare Krishna Maha Mantry. Protože zpívání Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, jsou jména nejvyššího pána, jména Krishny, a jako taková se neliší od Krishny. A zpívání těchto jmen my se dostáváme přímo do kontaktu s duchovní energií a naše duše, naše vědomí je očišťováno a postupně se povznáší člověk ve svém vědomí nad tyto materiální duality. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vlastně aspekt toho duchovního života je ten, že čím víc a víc jako praktikujeme, tak tím víc a víc toužíme dělat větší a větší pokrok na základě blaženosti a spokojenosti, které z toho duchovního života je.